Espene. Bastard. To budu jako... už jsem se lekl, že to je ta knížka, kterou budu se přeložit, budu číst celou knížku. Radši si vezmu ten klíč. Klíč k bráně, okej. To tam je někde napsáno, jo. To je v pořádku, dobrý. Tady nějaký vzkaz, který si nemůžu... 665. Okej, pamatujte si 665. A je text. Bifrost. To je, jak říkám, jak Stora z Marvelu. Sotva jsem se na sebe mohl podívat ve skle tohle ráno. Hnusí se mi, nebo prostě, že mu je ze sebe špatně při pomyšlení na ty úkoly, které vlastně má dělat, takže sotva jedl tyhle uplynulé roky tak dlouhé. Otcové matky schovávali své malé přede mnou, jak čas postupoval, nebo jak se čas blížil, nebo nachyloval. Ale já vždycky jedno našel, nehledě na to, jak daleko jsem nucen zabrouzdat nebo zajít. Schován in larder, nevím, pod kabá, nebo kot, asi ne, pod něčím prostě, až jsou schovaný. Připlížil jsem se dolů po hoře a ukradl je. Ostrov byl vyprázdněn, nebo byl prost dětí a Fenrir, takže je to Fenrir nakonec, nepřijímal žádné náhražky. Všechno bylo téměř ztraceno. Všechno až na Bifrost. Byl zničen nebo roztříštěn během války a téměř ztratil své kouzlo. Vlastně všude kolem dopadly úlomky, duhové úlomky z něho. Ale stále byl použitelný k cestování mezi světy. V zoufalství vzal kus a následoval ho někam jinam. A našel jsem tam děti, hodně nebo více dětí, než si mohl kdy Fenrir přát. Bral jsem tyto děti zpátky přes Bifrost. A vlk byl potěšen. OK. Takže v podstatě on krmí Fenrira, teda bajného vlka, který zabil Odina, myslím, že jsme se dočetli, že jo? A krmil ho dětmi, tady děti došly, protože jednak už je všechny snědly a jednak ten zbytek snad ty rodiče zabili, že jo? Tady a zabili i sebe. A pak existuje vlastně, protože ten svět severské mytologie se skládá ne z jednoho, ale z 9 světů. Tohle je jeden, náš svět se jmenuje Midgard mezi nimi existuje spojení, kterému se říká Bifrost nebo Bifrost, který umožňuje to cestování mezi těmihle světy. A Erik použil teda tento prostředek k cestování do našeho světa, kde našel spoustu dětiček chutných, křupavých dětí a nosili je a vozili je a přepravovali je Fenrirovi, aby co? Nevíme, aby co. Proč ho krmí? Jaký je důvod? Teda pokud neznáte tenhle příběh. Co je tohle? Somewhere else. Někde jinde. Ale uviděl mou
No, Deception. Si nespomenu. Prostě, že ho klame. Prohlédl můj klam. Výborně. odhalil, že... Nebo viděl, že jsem odhalil něco neodhaleného, něco skrytého a požadoval více, vždy více a více. Vlk věděl o skrytém světě. Všechno jsem ohrozil tím, že jsem tam cestoval, ale jakou jsem měl jinou možnost. Nemůžu spát, nemůžu jíst. Vidím jejich tváře. Jejich červené oči a slzy pronásledují mě tak, že můžu stěží stát. Hroutím se pod tíhou jejich strachu. Bohové, pomozte mi. OK. Jdi do hajzlu, Eriku. Jdi do prdele, Eriku. No, dobrá, no. Ale my furt nevíme jako motiv, důvod. Podle mě měl taky děti určitě. Šajt. Tam nejdeme. No to je ale prosím pěkný. No to je hodně povedený. To se mi líbí. Ten oheň je strašný. Lepší oheň byl v Heroes of Might and Magic 3, jo. Možná i 2. Tady nemůže mít. Čemu je 665? Proč to tam je? Čísla do sportky nebo co? Jo, jakože, jestli to má nějaký důvod, tak přece by mě to mělo nějak jako ukázat, nabídnout. Erik byl ale docela zámožný. To je trolí hlava, ale. On lovil troly, že by. Každopádně on byl docela zámožný, tohle není jen tak ledajakej bývák, že jo, ty knihy, tady nějaký pong. A řemeslník, ta kuchyně, ten, ty kamna, tohle, toto jako je, to není jen tak. Sem můžeme? Tam potřebujeme ten klíč. A ne, sem potřebujeme 6, 5. Jsem nevěděl, že měli vikingové takovýhle zámky. Okay. Tak, další poznámka. But the Fenris Wolf. Vlk. Ale Fenris Vlk nás sledoval s myšlenkou na v podstatě sežrání, pohlcení našeho útočiště, našeho bezpečného útočiště. On a Vidar bojovali lítou bitvu před tím... On a Vidar, jo, jako Erik. Erik a Vidar bojovali lítou bitvu předtím, než Vidar vkročil přímo před vlčí tlamu a vzal ho za čelisti. Stejně jako Hulk. OK. proroctví předpovězeno. Předpověděl Vidarovi, že roztrhne vlčí čelist ve dví a tím ho porazí. Ale byl těžce zraněn a unaven z bitvy. Vykřikl na besty dost. Neubližuj této zemi, prokletý vlku. Udělejme pakt, udělejme dohodu. Domluvme se. Cokoliv, co chceš, jen nech tuto zemi být. Okay. Takže to bylo v bitvě, kdy udělali. Ve válce, kdy udělali, kdy se domluvili. V podstatě teda asi jako prohrávali a to byla jediná možnost, jak zvrátit tu
bitvu. Ono taky jde o to, že ty bitvy často v té severské mytologii byly za A furt se opakující a za B nekonečný, že jo? Ale to je ve všech mytologiích. Vys třeba, no ne, neplatí to třeba jenom pro bitvy, ale jo, aha, to je vlčí tlama, teď jsem si toho všiml. To neplatí jenom třeba pro severskou mytologii a bitvy, ale třeba že jo, Prometheus. OK, půjdeme ještě do té jeskyně se podívat teda. Co tam jako je, začte světelný meč, to je fakt světelný meč jako. Panenka? Autíčko? Balón? To jsou z našeho světa věci. Tady byly ty děti, to je jeho jeskyně. Co to je káča? Ta jeskyně byla něco z noční můry. Hračky, oblečení, poházené po zemi. Ceněné věci, stovky dětí. Byla to hrobka. Nevím, co je sefilkr. Strach, který museli ty děti cítit, ta, to zmatení. Jediná jejich útěcha od nich odtržena. Jediné, co jsem viděl, že pokud nedoženu a nezachráním svého syna, tak Erika zabiju. Myslím, že tam bylo. Nevím, co to nějak nestíhl. Buď, že zabije Erika nebo svýho syna, nevím, jedno z toho. Jedno z toho. Rubíková kostka. Autíčko. Balón. Oh shit. What the fuck. Toy Soldiers. Achievement. Proto ten světelný meč. Tady je další. A další. Tohle je třeba dobře udělaný, tahle scéna. Začala hrát ta hudba. Game Boy, odhalili jste prostě něco takovýhleho. Jo, to je jako, to je dobře udělaný. Pravděpodobně asi musíme přečíst prvé na tom. Tady. Oh shit. Oh, to je seznam. To je seznam jako dětí. Espendal, tady na konci. Alvaro, je zajímavé, jak to se řazí podle abecedy. Přitom Espen, jo, jak do té doby to řadil podle abecedy a najednou tady je bez abecedy. Najednou tam Espen. Dál. Se smajlíkem. What? Reflectors. Belongings. Jo, to co měl u sebe. Počkej, tak třeba tady první. Tady je ty sloupce jednotlivý. Jméno, pohlaví, willing, to znamená jako jestli dobrovolně nebo ne. Belonging, teda to co měl u sebe. A comment. Alvaro Campios Fernandez. Chlapec, nedobrovolně. Bionicle, ne, to je dalekohled, myslím, že ne. A nebo jako Lego Bionicle? Ne. Sang to songs known as rock and wanted to swim in the cold lakes. Takže asi co rád
Ne, poznámka k ním. Jakože zpívat písničky známe jako rock, závor se otazník, a chce plavat v chladných jezerech. What the hell? Ashley, dívka, nedobrovolně, žádné vlastnosti, žádné jak se tomu říká, po... žádné věci, no dobře, žádné věci neměla u sebe. Příliš nemluvila. Táhl jsem jí sebou. Počkej, zkusíme někoho dobrovolného. Alp Aziz Torun. Chlapec, dobrovolně. Postavička Spidermana. Potichu řval celou cestu. No, řval jako řval jako ne, jakože brečel. A hrál si se svou akční figurkou. Kim, tohle nějak výrazně. Kim Daniel Arthur. Chlapec dobrovolně, vyřezená hračka ze dřeva. Nemohl přestat mluvit o stromech. Pořád je objímal a říkal, že chce být jedním. Kenneth Solberg Harestát. Chlapec dobrovolně, laserové ukazovátko, dobré dítě, nebo hodné dítě, ale trošku obtížné. What the fuck? Darth Vader Lego figure. Lego figurka Darth Vadera. Toy gun. Toy swords. Espendal. Chlapec, dobrovolně, odrazky, statečný a chytrý kluk, první, který za sebou zanechával stopy, kterých já jsem si nevšiml. Ne, myslí si, ne, kterých já jsem, myslí si, že jsem si nevšiml, tak, myslí si, že jsem si jich nevšiml. Tyhle, to bych, hele, jako mohli bychom tady být ještě dlouho, ale... Oh, shit! Haha, teď jsem si to všiml. Sakra, ono to není vidět, když zazoomuju. Vpravo dole? Kickstarter. Takže tohle je prosím pěkně seznam všech, kteří podpořili tuhle hru v Kickstarteru, takže tahle hra je z Kickstarteru. OK. To je super. Tohle je super. To se mi líbí. Hezké. Takže to jsou takový... Ty, co přispěli. Hezké. A tohle to je poslední deník. Děti. Erikův deník. Hřeje mě u srdce, když vidím, jak si hrají. Tyhle děti jsou... innocent. To jsou prostě čisté. This není jméno, ale this, jako tohle. Tohle je ta čistota, kterou jsou nevinné a čisté. A tohle je ta čistota, kterou, po které vlk touží. Aspoň si to myslím. Fenrir. Opovržení hodná bestie si bere víc a víc. Bere si z ostrova, bere si ode mě. Nevím, jak dlouho to zvládnu. Nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Cítím tu tíhu, tu rostoucí tíhu zármutku, který jsme způsobili. Ten pach korupce, který se nikdy nesmije. Ta vina. Všichni tyto chlapci a dívky. Ti, kteří pláčí. Ti, kteří křičí po svých rodičích s rudými tvářemi. A nevím, něco z krky. Ti, kteří nerozumí. Poté
poté téměř nejhorší ty, kteří jdou vznešeně vstříc jejich osudu. Ti, kteří vědí, co obětují, nebo co jejich oběť znamená zbytku, nebo co pro nás jejich oběť znamená a vlastně pro nás, kteří nemůžeme zaujmout jejich místo, i když bychom si přáli, abychom mohli. Ti, kteří dávají sebe tak, abychom my mohli žít. Ti jako můj vlastní syn. Okay. Žádný koment? Ale dobrý, že má to zranění na té tváři. To se mi líbí. Že to mají nechaný. Že má zašpinění obličení. No. Asi jdeme. Jo, tak to je solidní. A tady se poučili z jeskyní z World of Warcraft, to je zkrátka východu. Vždycky ve WoWku byly ty jeskyně takový táhlý kolem dokola, ale pak když jste chtěli z nich odejít, došli jste nakonec a chtěli jste odejít, tak stačilo zahnout do vedlejší chodby, do které jste se nemohli cestou tam dostat a najednou jste byli venku, protože to byla zkrátka. Nějaký krystal tady. To je nějaký jezero. To je kryptonit. Přiletí Superman. Asi ne. A kam já teďka jako mám jít asi? Tady je cesta nějaká. Tady jsou dveře nějaký. Sem? Já mám nějaký klíč, ale to je moc malý klíč podle mě na tohle. Takže jsem asi jako ne. Tohle je co? Tohle je led nebo voda? Tohle vypadá jako led. Tady to vypadá jako, že mám smolíka. Tady to vypadá jako, že mám smolíka. Tady to vypadá jako, že mám ještě šajt většího smolíka. OK. Že by tady doprava teda? V tom případě? Vypadá to tak. Všichni toho Erika... Ne, máme jenom... Erikův příběh máme jenom dva. A Erikův žurnál máme tři. A teď otázka, jestli máme jako tři ze tří, anebo tři z X. Že to neukazuje, kolik jich jako je celkem. Fight Club. OK. Je docela dost nějakých odkazů. Fight Club. Oh, tamhle. SPD! Musíme běžet. Oh, fuck. Slyším, ale nevidím. Vlčisko. Espen! Oh, shit! Please let them be okay.
prosím, nech jsou v pořádku, ne, nebo nech je, nebo jsou v pořádku. Počkej, počkej, jak se tam, ty vole, co, kde, jak jsem? On furt hoří ten, ten Fenrir. Jak se mám jako dostat jako dál? Když půjdeme dál, tak jsem v loji. Tady se nedá jít dál. What the fuck? Tady jsme přišli. Fuck. Doprava? Že by doprava? Šlo to dole doprava? Počkej, tady to jde nahoru, ale... No nejde, to je jenom tak jakože... Okej. Tady. Tudy. Okej. Oh boy. Oh fuck. Ten se asi nebude bát baterky, ten Fenrir, co? To asi ne, úplně. Cítíš to, bratře? Cítím něco teplého a vyděšeného nahoře. Je to dlouho, předlouho. Co jsem se nežral ničeho většího než zajíce. Moje břicho hladový po masu. Game of Chase. Hra na honinou. Počkej, jak bratře, teď? Jo, oni přežili vlastně oba, že jo? A ko, co? Fenrir měl bratra? No. OK. To nějak... nevím. Ale to není nic neobvyklýho, takže asi tak. OK, dík. Ať už to znamená cokoliv. Kterou část sníš první? Vždycky nohy. Je ta, která preferuji. Páteř první pro mě, bratře. Odstraní bolest. Jak vynalézavé. Uvidíme, jestli tvé další jídlo je tak kreativní. What the f- The girl who cried wolf achievement. Oh, shite. On byl za mnou. Jsem se trošku leknul. K trobátko, ale je to save point. Tyjo, už jsem se lekl, že mě to hodí někam úplně do pryč, jako. To by nebylo hezký. No počkej, já kam se mám teda jako schovat? Nebo mám běžet dál? Běžíme dál. Musíme asi běžet dál, nesmíme se zastavovat. Jo, jakože odstraní páteř a oni si pak můžou téměř. Že on jim odstraní páteř a oni si pak údajně budou téměř užívat to potěšení z toho, že jsou.
fuck. Měsíc, měsíční světlo, vlk, hoří, ok. Nemá rád měsíc, nebo nemá rád jako světlo jako takový. Právě nevím, jestli ta baterka jako mi pomáhá ve smyslu jako, že se toho bojí, protože to je safe. Že to připomíná světlo, jako oheň, anebo jako jestli vidím tě. Ok, bojí se toho. Vzplanul. Je super, jak mluví norsky, nebo čím to je. Čím to mluví. Táhni, bestie. Co tam válí po zádech? Akorát mám... Malá bytost našla oheň. Díky za to, bratře. Akorát... Oni jsou dva. Ečkem zamáváme. Oni jsou dva a... To není dobrý. Na mě můžou jít z dvou stran. A co vlastně mám jako dělat tady?